Krásný den, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude moje ranní rutina a ukážu vám tak nějak, jak vypadá moje ráno nebo dopoledne. Ráno je pro mě nesmírně důležité, protože mi přijde, že od toho se potom odvíjí celý můj den. Dneska to bude trošku volnější, protože nemám školu a půjdeme na to. Jako první si udělám skincare, to je pro mě nesmírně důležitá a vždycky jako první, když vstanu, tak jdu do koupelny. Miluju si dělat tady tyhle masáže z gua sha, používám ho ráno a večer, no a po svojí skincare už se jdu namalovat a připravit. Venku vypadá, že bude dneska úplně nádherné počasí a většinou ještě předtím, než začnu pracovat nebo něco dělat, tak jdu samozřejmě s pejskem ven, jdu se na takovou kratší procházku, zapnu si možná nějaký podcast, ale fakt třeba jenom takových 20 minut. Já si myslím, že ta procházka po ránu je ta nejlepší věc, kterou pro sebe můžete udělat, jste na čerstvém vzduchu, trošku se rozhýbete, trošku začne fungovat mozek a potom se všechno dělá lépe, takže já když spěchám, tak jdu úplně na kratičku, třeba jenom 5-10 minutovou procházku. Já podle mě teďka udělám takových 8000 kroků denně, ale v létě, když je krásně, tak chodím fakt hodně a snažím se tak nějak těch 10 000 třeba udělat. Není to, že bych se jako nutila nebo snažila, to vůbec ne. Než se postarám o sebe, tak se musím postarat o pejska. To je jediné moje miminko, které tady mám, takže první mu dáme čerstvé granulky a čerstvou vodičku, protože to se snažím měnit i třeba několikrát za den. Já mám hodně ráda tady tyhle guided meditations, mám ráda tady tohle, to je na ranní pozitivní energii. Nejsem žádný blázen, že tohle dělám, jo, dělá to hodně lidí a fakt to pomáhá. Já jsem si myslela, že ti lidi jsou blázni, co to dělají. Fakt, já jsem teďka přiladila, Já jsem si myslela, že ti lidi, co to dělají, že jsou nějaký blázni, že jako meditace, že jsem nějaký, jako nevím, jogín. Ano, ale fakt to pomáhá. Já mám potom 100x lepší náladu a pokud si myslíte, že jsem teďka blázen, tak to zkuste a pak už si nebudete připadat, jako že jsem blázen. Protože když to zkusíte, tak uvidíte, že to pomáhá, ale to není o tom to zkusit jednou. Fakt to musíte dělat každý den nebo snažit se to dělat třeba obden a potom uvidíte tu změnu. Fakt, kdyby mě do rok zpátky řekl, že tady budu dělat nějaké guided meditations nebo tyhle věci, tak si řeknu, že je totální blázen a že asi těžko, když si myslím, že ti lidi jsou blázni, ale fakt to pomáhá a já teďka si to jdu udělat. Nejlepší si krásně do nějakého zahřátého místečka sednout, na pohodlné místečko, zavřít oči a nemyslet na nic jiného, to je to nejtěžší. Z celé téhle meditace je nejtěžší vypnout a fakt se soustředit jenom na to. Většinou se mi stane, že když třeba se snažím na nic zamyslet, tak mě vždycky něco leze do hlavy. Ale musíte fakt se naladit tak, ať si to užijete. Deep breaths. This is a morning meditation to help you get your day started. Release the things that don't serve your highest good. Place one hand over your heart. Já se pokusím někdy někde dát, třeba jaké ty meditace si zapínám, ale dneska to byla tahle a tuhle si pouštím hodně často a je to jedna z mojich nejoblíbenějších. Chtěla jsem vám ale říct, že pokud nejste ranní ptáče nebo nemáte proč vstávat tak brzo, že třeba fakt začínáte pracovat až v 10, v 11 máte odpolední, já nemám odpolední ani noční, takže já mám každý den skoro stejný, tak se vůbec nemusíte obtěžovat vstávat takhle brzo, pokud všechno stíháte. Já si myslím, že je úplně zbytečné, aby někdo do práce na 2 hodiny nebo na 12, tak aby vstával jako v 5, nebo ten, kdo chodí spát v 1 hodinu ráno, tak aby vstával v 4:30, jo, to nedává smysl. Je to fakt strašně individuální, takže pokud nemáte čas vstávat, nebo nechce se vám vstávat v 5, tak to vůbec dělat nemusíte. Já jsem vždycky byla ranní ptáče a tím, že fakt přítel vstává v 5 nebo v 5:30, tak já vstávám s ním a je to náš takový lifestyle. On jde do práce, já jdu pracovat a nebo jdu do školy, takže tohle je náš život a nemůžeme se s někým jako porovnávat. Ale aby ještě odpověděla na tu otázku, v kolik chodím spát, tak je to fakt každý den jiné. Někdy jdu spát v 10, někdy jdu spát o 10:30, někdy jdu spát v 11. Takže je to kolem té 10. 11. hodiny.
Řekni, vemuž mě ven, maminko. Já se počůrám. Tohle jsou moje go-to tenisky, jsou od New Balance. Tak už jsem doma, takže teďka si půjdeme udělat nějakou dobrou snídaní. Ještě nevím, co se udělám, ale asi nějaké vločky. Pro mě je snídaně úplně to nejdůležitější jídlo dne. Vždycky se snažím dát něco, na co mám chuť, něco, co mě uspokojí, ne na celý ten den, ale něco, co mě uspokojí, takže na to nebudu potom poslední den myslet, takže kdybych si chtěla dát smoothie a nedám si ho, pak na něho myslím celý den, tak na něho mám chuť, tak se ho dám odpoledne a takhle, jo. Takže já se vždycky fakt snažím dát něco, na co mám chuť a něco, co mě fakt dostatečně zasytí. Já nejsem holka, která si dělá většinou malé snídaně, já si dělám nějaké větší, nějaké podle mě více kalorické. Fakt se snažím dávat něco většího, ať nemám hlad a hlavně, jestli chci cvičit, tak chci mít dostatek energie a chci, aby to tělo něco vydrželo a dobře pracovalo, takže pro mě snídaně fakt hodně důležitá. Jako první věc, tu základní, budeme potřebovat ovesné vločky, je úplně jedno, jaké máte, já mám mix nějakých tady těchto dvou, takže ovesné vločky. Potom chia semínka, tady tyhle. Potom nějaký javorový syrup, nebo nějaký med, nebo nějaké jiné sladidlo, které milujete, které máte rádi, to je hlavní. Když se dělá recept, tak klidně můžete jakékoliv sladidlo zaměnit za něco jiného, nemusíte to dělat přesně podle někoho, dělejte fakt to, co milujete, to, co máte rádi a je fakt jedno, co použijete. Já vždycky se snažím dělat úplně easy peasy, jednoduché recepty, ne žádné, víme, co myslím, tisíc milion produktů z jednoho e-shopu a to prostě já nemám doma nějaký ksily, nevím, prostě nějaké blbosti, já to doma nemám, já mám doma základní potraviny jako vajíčko, mouka, maximálně nějaké vločky, jo, nějaký syrup, med, cokoliv a nemám tisíce produktů a nemám na to peníze a nemám na to, aby si objednávala stále něco z e-shopu. Zase rozčiluju tady. Sakra. Ale prostě easy peasy recepty. A vždycky se vám i snažím napsat, když nějaký recept udělám, tak se snažím napsat třeba, můžete dát normální olej, ne kokosový, můžete dát máslo, můžete dát, jo, nebo místo proteinu, nemusíte ho tam dávat, já se snažím většinou s tím proteinem tolik nepeci, já jsem dělala sušenky, musím vám je ukázat, ale po dlouhé době jsem teda zkusila něco s proteinem, že tomu dám šanci, protože mě upřímně s proteinem pečení moc nechutná, ale zkoušela jsem tyhle sušenky, já vám je musím ukázat. Já jsem mě tady rozjedla, tam kde byla ta čokoláda, tak jsem si vzala, ale vypadají takhle a jsou úplně výborné. Jo, ale zase já jsem ten recept dělala úplně od oka a musíte přidat třeba trošku mouky, když to není úplně, když je to hodně vláčné, tak přidat trošku mouky a jinak jsou fakt jako dobré, jsou trošinku bych řekla jakoby suší, nevím, ale to dělá ten protein, on vždycky to jako kdyby vysuší, ale já jsem si je dala ke kakao a namáčela jsem si do toho sušenku do toho kaka a bylo to úplně výborné, anebo s kávou. Kousnout, trošku se napít kávy, úplně výborné, jo, takže tyhle sušenky budu asi dneska dělat znovu. Dále budeme potřebovat máslo, jo, a to je, já mám tady lotuskové máslo. Já jsem tady tento recept s tímto máslem viděla několikrát na TikToku, ale to bylo v takové jako divné verzi s plno cukrem a olejem a nevím čím vším jako divným. No a potom jsem to viděla u Whitney Simmons, anebo Claudy v nějakém vlogu, že si to takhle dělala, tak jsem si říkala, že to vyzkouším a udělala jsem si to podle sebe. Je ten recept jakoby jiný, ale s tím máslem to mě jako inspirovalo, že si myslím, že s tím máslem to bude dobré a včera jsem si to dělala, je to úplně výborné, takže nějaké máslo. Ještě něco. Z kořici. To už moc nemám, takže z kořici. Já ještě předtím, než si udělám snídaní, tak si rychle udělám Super Greens. Ale první se napiju jenom čisté vody. Dáme tam dvě odměrky tady vloček. Já myslím, že je to dohromady nějakých 55 gramů. Takže 55 gramů vloček. Mléko. Chia semínka. Z kořice. Trošku přehnala.
No a já si doteďka sníst tady tohle svojí snídaní, strašně se na to těším, mám fakt strašný hlad. A já kolem 8 většinou, půl 8, 8, dneska trošku později teda, protože natáčím tady tohle video. A samozřejmě dneska to bude trošinku zpomalenější, já doufám, že se chápeme, jo, nejsme tady v reálném životě a tady držím foťák a natáčím, takže to mě taky zabere nějaký ten čas. Ale teďka je nějak 8:15 a vidíte, že i ta snídaně mě docela dlouho trvala natočit takže a udělat, takže já teďka vždycky před tou 8 se snažím, kolem půl 8, otvírám počítač a potom, až mám takové ty nejpodstatnější věci dodělané, tak jdu dělat třeba něco na sociální sítě a takhle. Většinou fakt ráno se snažím udělat úplně všechno. Jako první se ještě udělám to-do list, to je pro mě taky důležité, si ho udělám vždycky, si ho dělám v poznámkách. A napíšu si vždycky, rozdělím si to na dopoledne a odpoledne. Dopoledne udělám ty nejdůležitější věci, které potřebuji udělat a odpoledne už řadím třeba práci na sociálních sítích nebo nějaké spolupráce a tohle většinou řadím až na odpoledne. Dopoledne fakt dělám to, co je potřeba, nebo když je potřeba škola, tak dělám školu. Dneska je úplně nádherné počasí, fakt svítí úplně sluníčko, nevím, co jde teďka vidět takhle na mě. A nejradši bych šla běhat. Chci si jít zacvičit s váma, protože jsem byla běhat, myslím, v pondělí. V pondělí jsem byla běhat, včera jsem nedělala nic. Jsem byla jenom doma, šla jsem se projít s pejskem. A dneska jsem si říkala, že jsem chtěla cvičit něco malinko s váhama, takže určitě půjdeme do fitka. Docela jsem se upřímně zdržela prací, nevěděla jsem, že toho bude tolik, ale nějak to zvládneme. Já jdu ještě teďka vyklidit myčku a dát novou, ať tohle máme hotové, než půjdeme, protože nemám ráda, když tohle nemám hotové, když někde jdu. Ukaž zoubky, ukaž zoubky. Ty se zase necháváš drpkat, že? To je tvoje. Jo, to máš moje vlasy, že? Ty jsou moje všechno. Jsem vděčná za tebe. Ty jsi mi změnil životek. Jsem vděčná za tebe moc. Mně dneska ještě přišel úplně obrovský balíček, který jsem si objednala z Athlete. Oblečení. Já bych udělala když tak zase nějaký haul třeba v dalším vlogu, kde vám řeknu úplně všechny podrobnosti, pokud o tom chcete objednávat. Ale platila jsem docela dost hodně velké clo, takže mě to naštvalo a nevím, jestli tam ještě budu objednávat, ale ty věci úplně miluju, jsem si tam kupovala předtím něco, když jsem byla v Americe, takže to mám fakt ráda, ale tak uvidíme, já to teďka něco vyzkoušet a asi si vezmu rovnou na sebe něco do fitka. Ten, kdo nezdraví ve fitku, je loser. Tohle je dnešní outfit, je z Athlete. A teda takhle, já potom jsou na to mikno, tak vám to ukážu celé. Dneska je tady strašně hodně lidí, takže neexistuje, abych já ze svojí úzkostí šla mezi ty lidi. Jo, takže dneska pojedeme takové shy girl cviky. A já tady mám pro sebe celý tenhle sál. A pojedeme takové stydlivé cviky, když se stydíte, nebo když jdete poprvé do fitka, tak si myslím, že tohle je úplně super cvičení. Budeme k tomu potřebovat jenom jednu velkou činku, ať už je to 10-kilová, 5-kilová, já jsem si vzala 9-kilovou, ani nevím proč, takže nějakou činku. A půjdeme na to, vám ukážu ty cviky, je to úplně jednoduché. Thank you.
No a teďka už se jenom okoupu, namažu a dám si tady svůj realistický obídek, protože se mi nechce nic vařit. Já si teďka půjdu užít svůj bagel, to bude můj oběd, dám si potom ještě k tomu nějaký protein nebo něco po cvičení. A potom mě čeká spousta dalších věcí, které musím udělat. Já doufám, že jste si tohle video užili, že se vám líbilo, že jsem vás mi trošku přiblížila, jak to vypadá nějak u mě doma ráno. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a mějte krásný sluníčkový den.